Předpokládám, že už jedeme naživo, takže vás vítám na čtení pro Josefa Šporeckého, která pořádá Vysoká škola kreativní komunikace a první je pan Vladimír Merta. Já jsem si vybral kapitolu z románu Zbabělci. Škvorecký ji měl už 6 let napsanou, nebo celý román možná už měl napsaný, a vydali poprvé pod pseudonymem Josef Pepít roku 56 v jednom z prvních, neli prvním samizdatovém sborníku, který se jmenuje Život je všude, na rozdíl od známého kunderovského Život je jinde. Takže jednoho dne v máji seděli jsme v Port Arturu a páden řekl, tak revoluce se odkládá nenaurčito. Jo, řekl jsem a strčil jsem si plátek do úst. Z technických důvodů ne. Bambusový plátek chutnal jako vždycky příjemně. Hrál jsem na tenora taky z toho důvodu, že se tak příjemně cucal. Nejenom z toho důvodu. Člověk při hraní pěkně slyšel to bzučení. Zaznívalo v lebce hezky pevně a kulatě a ušlechtile a bylo to moc velké blaho hrát na tenor. Tak taky z toho důvodu jsem na něj hrál. Páden sundal klobouk a pověsil si ho na věšák nad Helenu. Kufřík s trumpetou položil na stůl a vytáhl trumpetu. Ano, z technických důvodů, řekl. Nemají dost zbraní a odvahy a je tady ještě moc Němců. Vůbec je to blbost, řekl Jojda. Ať je každý rád, že to doposavat jde tak hladce. Jenže ono to moc hladce nejde, řekl Páden. Jak to? Páden povytáhl obočí, nastrčil nátrubek do trumpety a přimáčkl si ji na svoje habsburské pisky. Jojda na něj hleděl s pootevřenou hubou a čekal. Páden foukl do trumpety a zahýbal písty. Vytáhl ještě víc obočí a neříkal nic. Chtěl Jojdu napnout. Jojda byl vždycky hrozný prchlivec a všechno ho popudil. Jak to, řekl naléhavě, co nejde hladce? Páden zatroubil rozložený akord a zaznělo to tvrdě a jistě, takže ze mě spadla starost, jestli snad Páden v koncentráku nestratil svůj tón. Nestratil ho, rozhodně ne. Už z tohohle jednoho akordu bylo jasné, že ne. Včera se to mazalo v úpici, řekl a vyšrouboval jeden pís. Co se mazalo? Někdo se ožral a vystrčil vlajku a lidi šli odzbrojovat Němce. Bylo zřejmé, že Páden chce být úsečný, aby mu to dlouho vydrželo. Plivl na píst a strčil ho zpátky. A co se stalo, naléhal Jojda. Němci se prostě nedali odzbrojit. Přišel někdo vo hubu, zeptal se Jarik. Jo, řekl Páden lakonicky. Kolik? Asi 4. Jak to víš? Fotr tam ráno jel s inzulínem. A jak to tam vypadá? Klid a všichni jsou osprchovaní. Němci tam zůstali? Jo, sakra, řekl Jarik. A jak jsi to myslel prvé, co? S tím, že se revoluce odkládá. No, starý Schleis chtěl prý dnes províst rytmus. No, starý Schleis chtěl prý dnes províst převrat, který měli smluvený s Hronovem a Soupicí. Ale když to tam prasklo dřív, tak to nechali. A jak víš tohle, Čeče, taky od fotra. Fotr je v nějakým národním vejboru nebo v čem. Nevěřte mu, řekla Helena, on jenom šíří paniku. Pádíku, běž si sednout a hraj. Páden sebral trumpetu a šel si sednout. Z výčepku se vyšoural starý Winter a postavil před Helenu sklenici červené limonády. Halo, řekla Haný od vedlejšího stolu, nemáte tam tu zelenou? Službám, řekl Winter a šinul se zvolna k výčepnímu stolu. Vzadu na hlavě měl 3 zátylky a kalhoty mu pod zadnicí dělali zvláštní vak.
připomínalo mě to toho slona, nebo slonici, co jsem ho viděl jednou v cirkuse a co chodil vždycky kolem manéže a zadnice mu visela tak schlíple a vyprázdněně jako starému Vintrovi. Josef Vintrů stejně říkal, že jeho fotr má progresivní paralýzu. Jenže on měl na něj vztek, protože fotr mu nechtěl dávat prachy a brůčil, že si Josef jen fláká a nic nedělá. A i kdyby, nevím, že by progresivní paralýza působila nějak na kaloty. Vůbec byl to jenom takový nápad, celkem pitomý nápad, co někdy člověka napadne v podvědomí. Neboť člověk je v jádře sviňák. Každý člověk. Jenom někdo je navenek vkusný a jiný ne. Dveře se otevřely a do portíku vpadl Jindra Kotyk. Ahoj, řekl a šel si pro basu, kterou měl schovanou ve Vintrovic ložnici. Dost, že jdeš? Já jsem dřív nemohl, u nás byla strašná sranda. Kde? U nás ve fabrice. Co? Řekl Jarík. Co? Kde byla sranda? V metále? Ve fabrice. Jindřišku, ty dnes ještě pracoval, řekl Jarík. Ale ne, chlape, ty seš vůbec, řekl Jojda. Ale no, co mám dělat? Blbnou vystěné, řekl Jarík. Prosím tě, co z toho máš? Líst ještě teď do fabriky. Ve dveřích Vintrovic kuchyně se ukázala paní Vintrová s basou. To Jindrovi pomohlo, poněvadž už byl v trapné situaci. Děkuju, řekl a schoval se za basu. Začal dělat, že ji ladí, ačkoliv to bylo pitomé, protože každý věděl, že ji neladí. Jindra to ani neuměl, hrál s náma jen z nouze, protože jsme jiného basistu nemohli sehnat. Vlastně, hlavně jsme nemohli sehnat basu. A když si ji teda Jindra koupil, tak jsme byli rádi, že za náma aspoň někdo s tou basou při koncertě stojí. Mělo to tu nevýhodu, že jsme mu museli dovolit, aby na ní taky hrál, ale potichu. Jinak nám ji nechtěl půjčit. Udělali jsme mu teda aspoň křídou čárky pod struny, aby ty tóny, co vydával, nebyly tak úplně vedlé a Jindra se časem naučil brnkat dost obstojně. Dokonce hrál taky v jednom songu Hot Solo, ale toho zachránila jenom verva, s kterou to solo hrál. Bylo při něm slyšet hlavně pleskání strun o matník, jak s nima energicky škubal a v tom pleskání jeho falešné tóny zanikly. Jindra byl na tohle solo moc hrdý a říkal tomu Hammerův styl a my jsme ho přitom nechávali. On objavní nebylo, bývalo dobře naštvat si ho nějak, protože jeho tatíček měl obchod s textilem a vliv na radnici a u Němců a ten jsme pro svoje koncerty potřebovali, páni, řekl Hálik. Hitler je po smrti a on jde makat. Ale no náhodou tyhle poslední dny to by bylo ve fabrice zajímavý. Prosím tě, co? Toho Jindra využil. Teď mohl kecat a utopit v tom nepříjemný dojem. Podíval jsem se na něj a viděl jsem, jak točí kolíčkem u basy a dělá, že nic, že jen tak poslouchá a docela mimochodem vykládá. V metále bylo vzbouření. Dělníci zastavili práci a chtěli mít přidáno. Páni, řekl znova Hárik, Hitler je po smrti, raj hoří a metálský dělníci nemají jiný zájmy, než dostat přidáno. To ti řeknu, to byla recese. Ale největší recese byla, že to povstání ved Bartošik. Který to je? To neznáš? Herr Bartošik z Lohnbira. Jo, ten. To se ty blbci nechali víc od takového kolaboranta. Jo, řekl Jindra a odmlčil se. Přestal ladit a otevřel před sebou noty. Všichni jsme se na něj dívali. Řekl to tak, že bylo vidět, že to není všechno. Počkal chvilku na to ticho, které se rozhostilo a pak pokračoval. Nechali se od něj míst.
ale jenom do kanclu k Šilinkovi a tam je sebrali oba a zavřeli je do sklepa. Pán, řekl Jarik, začíná mít úctu k dělnýmu lidu. Tak se nalaďte. Jojeda u piana zaťukal na desku a my jsme spustili. Stéza zakvílel ve velikých výškách na klarinet, Venca začal sestupovat basovou figurou do explodujících trombonových hloubek. Já jsem si pohrával s kudrlinkama ve střední poloze a mezi námi všemi se protahoval Páden se svým drsným, sprostým, zalikovým tónem jako z nebe. Vůbec jsem nemyslel, že asi bude revoluce a že zažijem frontu. A pak, když jsem přišel ke svému solu, řekl jsem si já vůl. Mám jenom jednu Irenu, mám ji v hlavě a miluju jenom Irenu a Irena je lepší než všechny ostatní holky a Irena je důležitější než všechno a zdálo se mi, že nějak hrdině umřu a Ireně to bude imponovat a že by bylo fajn hrdině umřít, ale tak, aby to Irena věděla a byl jsem si úplně jist, že Irenu miluju, protože to bylo velké blaho být si tímhle úplně jist. Když jsme skončili, řekl Páden, chlapi, tohle mě přece jenom v Schlauzenu scházelo, to je fakt. To věřím, řekl Jojda. Ale v nástupu na solo se zpozdil o půl taktu. Jojda byl skvělý muzikant, asi nejlepší z nás, ale byl někdy takové boží hovátko, prostřátěk boží, nebo jak to říkal ten svatý František, či kdo. Nekecej, řekl Páden, fakt, takhle to má být. Dádla, dá, zaspíval Jojda, mával přitom prstem, dupal nohou a hýbal svojí kudrnatou hlavičkou na dlouhém krku. Byl neomylný. Jeho zpěv byl přesný a zněl autoritativně. Jo, řekl Páden a spokornil. Pak nasadil trubku k puse a zahrál svůj nástup a podíval se tázavě na Jojdu. Ne, řekl Jojda a zase mu to předspíval. Tadlo dada. Páden to poslušně zahrál znova. Teď to bylo dobře. Čekal jsem, že proti mně bude mít Jojda taky námitky, ale neměl. Dáme si to ještě znova, řekl jenom, počkal na ticho, zaklepal a začali jsme znovu.